Začala jsem v roce 2005, začala jsem proto, že jsem milovala fotbal, skončila jsem jako aktivní hráčka a kolegové z práce byli rozhodčí, takže výzva od nich. To už je dlouho, už jsem nestačil na fotbal hrát, už jsem nebyl tak kvalitní hráč, tak jsem začal pískat a je to hodně dlouho. Začal jsem v 15 a začal jsem, protože jsem ze Skalný, na tátě i Pavel Nedvěd. A táta se na mě byl podívat, jak hraju, chytil mě pak za ramen a řekl, hele Kubajs, druhý Nedvěd z tebe nebude, co kdyby si zkusil pískat. Začal jsem v nějakých 21 letech, ne proto, že bych nemohl hrát fotbal jako docent Moláček, ale z časových důvodů jsem začal. Začal jsem s pískáním v roce 2001, kdy tatínek přišel domů, položil mi na stůl pravidla, jestli to nechci zkusit, proč ne, takže jsem vyzkoušel a vůbec toho nelituju. Bylo to před 15 lety a začal jsem pískat, protože jsem hrál fotbal, ale hodně špatně. Radost, emoce. Smysl, proč fotbal hrajeme. Euforie, nadšení. V tuhle chvíli už jenom jestli byl regulární, profesionální deformace. Linci von. Federer. Bolt. Asi Katka Neumannová. Jaromír Jágr. Sportovec mimo fotbal Roger Federer. Tak co mě u toho drží stále? Láska k fotbalu, nové zážitky, kamarádi, kolegové, nové výzvy. Jsou to pro mě každovíkendové zážitky, každý zápas je jiný. Když je vyprodaný stadion, je to naprosto super. Baví mi to udržování se v kondici, dobrá parta, je to nádherný sport. Je to určitý adrenalin, koníček, sport pro mě a zábava. Kino. Divadlo. Divadlo. Divadlo i kino. Divadlo. Kino. Nominace na mistrovství světa a olympiáda. Asi utkání z evropských lig a možná čtvrtý rozhodčí v Allianz Aréně. Krásný utkání. Určitě zápas venku. Byli jsme v Izraeli, kde byl plný stadion lidí a bylo to hrozně burácející atmosféra, napjatý utkání a to byl pro mě zatím největší zážitek. Asi derby. Určitě to bylo moje první ligový utkání. Tom Hanks. Ondra Vetchý. Český Ivan Trojan a zahraniční Jack Nicholson. Tom Hanks. Ivan Trojan. Trojan. Knížka. Spíš knížka, víc fantazie. Knížka. Film. Film. Knížka. Mimo fotbal, rodina s dětma, sportování, historie a moje práce. Rád velice lyžuji, takže lyžování, přes léto občas nějaký tenis a hobby je pro mě taky řízení auta. Čtení, cestování a historie. No, toho času mimo fotbal tolik není, takže určitě rodina. Sport všeobecně a dobrá káva. Někdo musí ven. Červená karta, krajní řešení nějakého problému. Konec a teplá sprcha. Jestli byla správně udělená. A jdeš ven.